单位。Ještě furt není vybité, ještě asi po... Ještě málo. To je Arkus nebo co to je? Kularis. Od Multiplexa. Ten tady chrápe. Ty? No. Já jsem měl skloněnou hlavu doleva a doprava, víš. Vypadá, jak kdyby si spal. Vyrovnávám tu. Bude luxusně. Na to připravovali. Hmm. Tadyhle si počíme staty, tohle to výborné. Jasně. Tak to máme zpátky, jo? Startuje, tak to máš za zádama. Mirku, poletíš ti tam a zpátky. Dobře, ale tak vždycky přiletíš ke mně, pak já tebe. Jo. No tak pojď. Kde? A už je to tady. Já už jsem skoro na konci dráhy. Já tě vidím. Tak v tomhle tom, tady je